Čauky, vítejte na kasinový holce a dneska se spolu zahrajeme na vostro uh, novou hru od Pragmatic Play. Kdo miluje Gates of Olympus, tak uh, určitě se tady ta hra bude líbit, protože funguje úplně na podobné bázi, akorát bonusový kola fungují trošku jinak. Já vám je tam hodím um, za video v demoverzi, kde jsem teda odemkala všechny, abyste viděli, jak to funguje a my teďka pokusíme odemknout je v, re, jako v reálu. Roztočím teda ty kola, vysvětlím vám teda tady tu hru. Potřebujeme teda čtyři sketry a tady občas bůžek nám zaťuká, nebo budeme říkat třeba Thor, <laughs> zaťuká kladívkem a pošle nám tam nějaký, pošle nám tam nějaký hej, jako který nám pak znásobí takhle pěkně tu výhru. A dneska už teda, nebo nějaký čas ji hraju, zkoušela jsem ji v několika kasínech, ale rozhodla jsem se teda ji dneska zahrát MyStake, protože je v češtině, což teda spousta z vás uvítá. A budeme doufat, že se teda dostaneme brzy do uh, bonusové hry, abych vám je teda ukázala na ostro, jak teda bonusová hra funguje. Uh, bonusová hra má teda čtyři levely, což můžete teda vidět na konci videa v demo verzi, protože tam se teda odemkla úplně všechny. A uh, vy teda začínáte v level 1 a postupujete vlastně až do čtyřky, což level 1 vám tam hází snad uh, násobitelé 2 až 100, většinou teda 2, druhý level 8 až uh, 200, třetí level 15 až 400, a poslední level tam hází 50, stovky až 500, když trechíte jackpot. Takže uh, je to parádička, můžete vyhrát. Ale i v rámci hry, když není budu hra, tak vám tam takhle bůžek střílí prostě ty násobitelé. Uh, takže vlastně podobně jako v Gates of Olympus, uh, který tam zase hází blesky, tady ten bouchá kladivem, tak se podíváme, co nám teda tady tu hru ukové, a a a, ještě jsem teda chtěla říct, přidejte si mě na Telegram, hele, teďka by nám tam mohl něco ale hodit, bože, nějaký pěkný násobitel, no, vykašlal se na nás klasika, teďka nám to hodí, že tam nic nemáme, nevadí, uh, Přidejte si mě na Telegram, protože když nás tam bude 500, tak já vám budu moc začít rozdávat peníze p, na Skrylu takzvaný giveaway, ale musím tam mít 500 lidí a pak uh, mi teda kasino uvolní nějaký koruny a můžu vám teda dávat i nějaký cash na hraní, abyste si třeba kasína otestovali, nejenom Majstek, ale i další, bude úplně na vás, v jakém kasínu to použijete, ale bylo by to super, ne? Takže už je nás tam skoro nějaký 135 a potřebujeme 500 lidí, takže šuptám, šuptám <laughs> na ten telegram. Tak jo... Jdem se teda věnovat té hře. A zase teda vidíte, že to má sedm, sedm válců na pět, takže docela dost výherních řád, který nám tam docela dost teda ale ale my bychom teda potřebovali čtyřikrát ten sketr a takhle vidíte, že vždycky se na nás vykašle, když tam máme co? když tam máme zrovna nějaký výherní kombinace, tak no, to tam to kladivo prostě nedá. Ale nevadí jedem, jedem. No, jinak co se teda týká, tak v sobotu už vrčím do vegas, takže se můžete těšit i na trošku jináčí kontent, než jste byli teda u mě doposud zvyklí, beru si GoPročko, uh, doufám, že nás nevyvedou z toho kasína, že tam něco natáčíme. Chci se tam určitě uh, rozhodně zkusit zahrát uh, nějaký ty klasický automaty, jak třeba jednorky o banditu, jak tam točíte s tou páčkou. Um, chceme teda jít na kuličku, u stolu se teda natáčet nemůže, to bohužel. Uh, ale u těch automatů bychom něco mohli zvládnout, taky vám natočím město, jak to tam vypadá, jestli se teda někdo budete chystat do Vegas, nebo chystáte, tak vám určitě řeknu nějaký typy. Uh, mám tam nějaký přátelé, co pochází přímo z Vegas, takže vám i řeknu, kde se třeba dobře najíst, kde se ubytovat, chystáme se i na nějaký výlet do Grand Canyonu, takže se strašně těším, strávíme tam asi 10 dní, což je úplně mrtě na Vegas. No a pak už mě čeká maltička a nejspíš teda budu nastupovat do Casino Zer, což je paráda. Takže můžu trošku pušovat do toho, aby, aby přeložili platformu do českého jazyka. Vlastně Casino Zer a Betify je teda jedna a ta samá společnost, jeden a ten samý tým, majitel, ředitel takže vám budu moc přinášet i čerstvé novinky přímo z Malty, z kanceláře. Můžu vám ukázat, jak kancel vypadají, můžu vás seznámit s nějakými lidmi, co tam pracují, třeba budete klidnější, získáte větší důvěru k tomu hrát, hrát, i tady v těch kasínech, protože vím, že se teda hodně Češi bojí, ale není čeho, protože nejsme vlastně zvyklí na to si kontrolu, uh, fotí nás to, že jo, tak hele, jedem, další a tam třikrát my prostě čtyřikrát a tam nebudeme, hajzlíka. Nevadí. Uh, no tak v nejhorším, když tak to bonusový kolo odemkrem, že teda jako investuju moc, se mi teda do toho nechce, kdyby to bylo nějaký smolný bonusový, tak by mě asi trnuli zuby. <laughs> Ale nevadí. Tak. No. Takže to se nám takhle schrnula, co se chystá a na co se můžete těšit, co vás nemine, takže mě určitě sledujte, i tady, i na Telegramu, tak, ach bože, ach bože, no, pojď tam něco ťuknout teď, no, teď by se to docela jako hodilo, že jo, když se podíváte na to, hele, bum, dvojka, paráda, aspoň něco, se nám vrátí, ale mm -hmm. bum, zase dvojka. No, a že bys tam ještě hodil něco, pádě, tam ještě něco. <laughs> tak ukoval nám tady 13 Eček. Mm hm, třeba dva z Stej bouchá dva, zase k něčemu, že jo. Ale když se třeba tady hodíte, tak to nic. Pane bože. Tore, třikrát. krát. tak aspoň co. Jdeme, <laughs> jdeme, jdeme. Jdem. Uh -huh. Tak. No. Dvakrát, sketra, sketr, my tam potřebujeme čtyřikrát ten sketr. Mhm, dvakrát, dvakrát, mhm. radši vůbec. <laughs> no... Ale pětkrát, no a úplně k ničemu. Ale a je to tam, ty vole, nemůžu tomu věřit. Tak si zatleskejme, konečně jsme se dostali do bonusové hry. Tak, a když nám padlo tři sketry, tak, tak se dostaneme vlastně, ale teď jsme teda v levelu jedna, tady teda vidíte level jedna, už nám to tady pomalučku rozterí. My jsme tam tři sketry, tak dostaneme dalších pět kol. Ale to bychom asi byli úplně mega lucky, takže... víte. takže tady nám trává dvakrát až krát, A tady máme dvojku, jenže to k ničemu. Ty vole, tak my tady stole čekáme na bonusovou hru. A třeba ten sketr by tam ještě vypadno Tak, super, paráda. Dostaneme další, hele, dostaneme další bonusový kola. No tak, jenom pět, jo tak to se teda čekala, že za čtyři ji mít víc. Ale patnáctkrát, no tak ty jo, ale už se to sype, už se to sype pomaličku, ale jistě, tak sedmnáctkrát, no. Tak se nás povrátí to, co jsme do toho dali. Ta a a, ale level 2 už tam máme. Kolik ještě bonusových kouš? pět, no. Ještě, ještě teda jsme mohli mít štěstí, že ještě víc bychom mohli, ale je yeah. Jedem, jedem, hele, pět a jedeme dál. Dobře. Pojďme, abyste se teda potřebovali dostat hele, do třetího levelu, nebo aby jsme aspen teda proskoumali všechny. Boom, co nám tam hodil? Osmičku. Aha. Tak, teďka nám tam něco hodí. Chlapče, zlatý. No, teď by se to hodilo. Kovej nám nějaký překvapení. Mhm. Uh -huh. hele, 15, 12. Wow. <tějí> Ještě třikrát. Mhm. To je právě, se do dalšího levny dostaneme se teda až čtyři, tak teďka by ale něco nám to, to mohlo poslat. No a hele, poslední last spin, jo, a krásný. No, <tějí> Ty vole, tak aspoň něco. Uh, tak, vyplatilo se čekat na bonusový kolo. Parádička, tak, vidíte? Uh, je to super hra, určitě si ji zahrajte, já už to tady stopnu, ať tady neutrácím zase miliony za to, chtěla jsem jim teda ukázat. Koukněte se teda na konec videa, tam máte teda v demo verzi všechny bonusový kola odemčený a mějte se fanfárově. Tak čau! Čauky, vítejte na kasinový holce a dneska se ještě teda budeme věnovat novému slotu od Pragmatic Play Forge of Olympus, který je teda podobný Gates of Olympus. Uh, můžete se teda zahrát zdarma na mých stránkách a dneska se teda zahráme v demo verzi, ale z toho důvodu, že vám chci ukázat všechny teda ty bonusové funkce, ke kterým se úplně easy, jako jen tak člověk nedostane. Mě se teda podařilo od, odemknout level 1 v uh, Betify, v uh, MyStake zase mi padaly ty menší výhry, ale pojďme teda na to. A já teda vypnu zvuk, tady si můžeme hrát s kolika vlastně chceme. Takže si tam můžeme nastavit klid nějaký vyšší úplně nesmysly. To je úplně jedno, kolik si tam dáme, ať, ať teda, ať teda to pořádně prskou máme. Asi tam dáme nějaký reální sumy, se kterými třeba hrajete. Nevím, můžeme tam dát třeba za 10, za 10 dáme teda by free spins. Podíváme se teda na všechny levely, ještě jednou opakuju, že to teda v demo verzi, aby zase mě někdo nelinčoval. Jdeme teda na to a jedeme bombice. Tak, jdeme se teda na to podívat. Hele, tady nám padlo rovnou pět těch. Sketru a jdeme na to. Tak, co nám teda nabízí první level, tak vidíme, že Uh, nám tam teda padají uh, spíš menší čísla, to znamená, že ta dvojka nejsou to zase tak vysoký výhry. Uvidíme. Jinak samozřejmě demo režim funguje úplně stejně, na stejném principu, jako funguje uh, uh, ta reálná hra. Je to taky založené pro Webley takže to není žádná vochcávka. Někdy to ani v demovém režimu nevíde, ale můžete stejně tu hru ošahat. Tak, hele, tady budeme mít teda dalších pět kol. Víte, že v reálných hře jsem tak vyhrála několikrát. Mm, super. A <laughs> jdeme jich teda pět víc. Tak, jdem na to. Mm. Tak, vidíte, že můžete, nemusíte vyhrát prostě nic, nic. Tak. Ale teď je dvoječka, to je nám k ničemu. <laughs> A jsme pořád teda v levelu jedna. No asi takhle přesně vypadala moje reálná hra. <laughs> Úplně. Ale teď tam padla osmička, parádička. No, neznám teda moc lidí, co by hráli s 10 eur, a vždycky hrajou tak se dvěma a maximálně z jeden a půl, aby mi vydržel vždycky ty kredit co nejdýl. Občas máme nějaké štěstí, ale už jsme se dostali teda do levelu 2, takhle se tam dostala taky. Teď už teda vidíte, že nám padají vyšší ty, vyšší čísla, jo? že tam nám padaly dvojky, tady nám padá osmička. O, což je jako super. Ale třeba odebkrame všechny levely s tím, uh, s tím, jedným bonusovým kolem. On vlastně vy postupuje do těch levelů, že jo, dobrý. Tak, tady jsme teda vyhráli, takže se nám to úplně nevrátilo, nevadí, máme to tady na ukázku. Uh, nevadí, nevadí, jdeme teda, jdeme teda kopit druhý level. Tady vidíte, že nám, tady můžu pro 2 až 100, tady 8 až 10, nejčastěji padala teda 8. Já ho vedemknu, ať fakt vedemkneme teda všechny, ať vidíte, jak to vypadá. Půjdeme pěkně jeden po druhém. Tak, pšt, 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 tady máme 10 teda kol. Klasikáno a hrajeme tak. A už to jede. A už nám to nasel 15, už parádička. Nevím. Vždycky je samozřejmě lepší si na ty bonusové kola prostě počkat, až ten sketr padne. Ne, ale pádě tam hodil. No, a nám to pěkně čemu už. <laughs> I takový je život hráče. Dobroška. No, nesolí to tam úplně často teda. Teďka by tam mohl něco ještě poslat. Ale vypadá to, že se mu moc úplně nechce. Tak poslední dvě kola. A neměli jsme štěstí. Takže jako v reálné hře prostě. Jako v reálné hře. Tak na závěr tady patnáctka. Tak aspoň něco, dobroška, vsadil se, že jo, koukejte, koupil za 2000, ani se nám to nevrátilo, úplně nevadí. Tak, jdeme teda otestovat level 3. Vždycky je teda lepší se dostat do toho levelu 4, samozřejmě. Ale tady se teda musel mít notnou dávku štěstí, třeba vyhrát ty sketry a bonusový kola navíc a prostě postupovat. Tak, každopádně to zajímavý koncept, je to zase trošku něco jiného než Gates of Olympus, ale funguje to vlastně na stejné bázi. Třeba to bude taky můj nejoblíbenější slot, <laughs> zatím teda vede Gates of Olympus, ale tady ten se mi teda taky dost líbí. Ale tak tady máme patnáctku. Super. Třeba se nám tady konečně vrátí. se nám pej jedno, jestli se nám to vrátí nebo nevrátí, že? <laughs> Tak. Jo. Mhm. Ale nám hodil zase patnáctku. Super. Tak jedeme dále. Zde odporoučím. Mhm. zase patnáctka. Super. No prostě pak ty větší levely ty jedou, že jo? No. Tak, když budeme na konci, se teda nám nepadne třikrát sketr. Podíváme se teda do posledního kola, do, na poslední ty. co, ještě něco tam přihodíš, nepřihodíš. Asi ne. Dobrý, 16, bla, bla. Dobrý, a jedeme teda to nejvyšší, poslední bonusový kolo. Uvidíme, jak, co nás tam teda čeká v něm. Tak jinak se mě přidejte tady na Telegramu, házím tam různý typy, novinky, teď jsem rozdělal nový YouTube kanál se strategie na hru Chicken, můžete tam všechno najít a nový sloty a co se bude dít, letím do Vegas, stěhuju se zpátky na Maltu, nastupuju do Casinozer, takže ať vám nic neuteče, začnu dělat trošičku jiný content, hele, tak tady je padičko, tak to už se nám jako trošku asi vyplatí, že jo? Mhm. Uh -huh. <laughs> ale tady máme kilčo. Hmm. A padičko, no, jako ten. Tady to už se asi vyplatí, no, ale nikdy nevíte, jako když si kupíte bonusový kolák, je to většinou pěkný skemák. Aha. Hele. co tam hodil? Pade. Nic, ještě máme jedno kolo. Tak, ale to, Hmm. Tak jo, nebyla to úplně špatná hra, tady se nám teda vrátilo něco. Co to? Takže jo, hele, to jsou teda všechny bonusové kola tady té hry. Forge of Olympus, určitě si ji zahrajte. Můžete si ji zahrát v Mystic, v Bertify, nebo v Casino a budu se na vás zase těšit příště. Pa!